Krásný příjemný den, přátelé, Jarka Broky vás zdraví z Linky 24. Dneska máme 30.7. A dnes to mám teda vychytaný tady na Kubánském náměstí. Jo, stihla jsem si úplně perfektně za moji pauzu, která je 30-minutová. Ne, 26-minutová. Ale stihla jsem si zajít do řeznictví Bůček, který tady je. Já už to měla naplánovaný, jo, že tam jako musím, že to musím stihnout. Taky, že jo, přijela jsem, zajela jsem, zašla jsem teda do řeznictví Bůček, nechala jsem si nandat tady do žufánku tuhle tu horkou polivku, ještě asi nevíte, jaká to je, ale já už vám to můžu říct, je držková, kterou Jaruška má nejraději, jo, jsou tam držky, ještě mějí slečna, ta prodavačka, která tam pracuje, tak obsluhovala mě, tak mě ještě přihřála. Takže horká je výborná, hle, můžu jedině doporučit. No a bonusem, jo, abych ještě na trati neměla hlad, tak jsem si tam koupila kousek týhletý nádivky. Ha. Dneska je čtvrtý den, když šestý denní. Ha. Dalo by se říct, že už bych měla být správně unavená, protože vždycky jako bylo mi zvykem třeba 4 dny a pak už jsem jako chtěla prostě tu pauzu a to. Ale hele, čím víc se normálně maká, tím já větší mám elán, hele. Takže už nemám strach ani ze zítřka, ani z pozítřka, takže ty dvě šichty a ten dnešek dodělám na jednu dobrou a bude paráda. A štěstí není budeme mít za sebou. No, a protože nesmíme předbíhat, jo. Protože, počkejte, ještě si k tomu něco dám, ale to mám z domova. Tady, tady mac. Tady mám něco z domova, víš, ještě k tomu. Rohliček. Držkový musí být rohliček. Já jsem si nekupovala. Zaskočil mě. Držte prosím na svíčku. Ještě si povíme něco. No a to už je to na košili. Zase budu muset na horkovod. Dneska mám prostě radost. Dneska mám dobrou náladu. A není to prostě jako to, jak mě tam někdy psali, že si každý den stěžuju. Není pauza jako pauza, jo. Kubáň na 24, tak je to úplně špičkový. A kdybych měl vedle linku 6, tak na Paváku jsou střídaný přestávky. To je jediný střídací bod, který funguje. Kvůli 22, jo. Protože když jsem tehdy měl linku 6, tak jsem tam měl normálně střídanou přestávku. Jsem si myslel, že už to obnovili jako pro všechny a on zatím jenom na Paváku. Dobře tam vařejí v tom, v tom Bůčku. Všiml jsem si, že tam měli dobrý hovězí zadní. Jako to je řeznictví. Normálně s certifikátem. A asi si tam pojedu koupit nějaký dobrý kousek jako hovězího, jo. Měli jako nízký roštěnec, vysoký roštěnec. Takový prostě jakoby, ne jako velký výběr, ale to maso vypadalo velice dobře. Takže si tam asi zajedu, až budu mít volno, ne, to nebudu tahat jako celý den maso v tom, že jo, v tramvaji, to jako v žádném případě ne. Ale jako docela bych si tam kousek koupila a něco bychom si z toho udělali. Jo, tam. No, vy víte, že my se teď bavíme celý den, celý týden o jídle, že jo? Skončí to tím livestreamem v sobotu. Já už asi vím hodinu, jo, kdy budeme dělat ten livestream, bude to 6 hodin večer, 18.00 v sobotu. Jo? Nemůžu pozdějc, protože v neděli mě čeká natáčení, takže v sobotu 6 hodin, ale ještě to upřesníme, ale zatím to můžete počítat s tím, že budeme se bavit o jídle, budeme se bavit o dochucovadlech, o vegetě hlavně. Navíc můžete ještě se zúčastnit ankety, jo, kdo se tam zúčastnil, takže to mi udělejte. A ještě pro takový, prosím vás, karohlídle, co mi tam vypíšete, jako že si pořád na něco stěžuju, jo. Ale já si na nic nestěžuju. Já jestli říkám, že mi nevyhovujou přestávky, když nejsou střídaný, tak to není žádný stěžování, ale to je objektivní konstatování. Já vůbec nechápu. Vy si snad můj YouTube kanál pletete s něčím,
Kdybych tady měl jako ukazovat vám nějaký nesmysl tady v tramvaji, tyve, jak se co ovládá, nebo že vám ukazovat vyhybky, nebo... Na to jsou jiný. Na to jsou jiný celý žhavý, který vám tohleto zcela určitě o tom něco rádi natočej, ale to se na mém YouTube kanále Jirka Broky neprezentuje tohleto. Ani ho to nikdo nepožádal. Až mě asi někdo zadá zatkázku, abych tady natočil nějaký instruktážní video, tak prosím. Jo, ale oficiálně povolený. Jinak v žádném případě ne. Tohle to není žádný dopravní YouTube kanál. To je můj osobní kanál YouTube, kde vám ukazuju všechno z mýho života a ze života mých přátel. Protože se za váma i vypravuju, že jo? A ukazuju vám všechno prostě dobrý, jo? Všechno dobrý, co se okolo mě šusne. Tak. No jen taková zmínka pro některý, jo? Prostě tam, jako zase včera něco psali. Nejsem dopravní YouTube kanál. V žádném případě ne. Až skončím tohletu šichtu, tak ať tramvaj odjede do Zálemac a já si půjdu taky po svých. Jediný, co je pro mě důležitý, abych tu šichtu dodělala bez nehod, bez stížností na 110 000%, abych ji dodělala v pořádku. To je jediná moje zásada. A mě víc vůbec nezajímá. Tak. No, taky za to zůstává pak zaplaceno. Víte, že jo, hele, tak vemte si to, že já jsem vlastně z určitý části jsem osoba samostatně výdělečně činná. No, já podnikám. Podnikám v zábavním průmyslu, jo, tomu se říká show business, jo. A jestli to někdo do dneska jako nepochopil, tak to má spolu. A neručím za jeho zdravotní stav, když bude koukat na moje vlogy. Hele, ať se jděte podívat ještě na tramvaj, to vám ukážu, celkovou tramvaj. Tak. To víš, zábavní průmysl, jo? Ten se musí dobře kočírovat, protože to není jenom tak. No, show business, to je show, jakože vám něco ukazu, a business, že taky za to něco mám. A jsem ráda, že na mě koukáte. To jako v každém případě ne. Ale musím to ukočírovat. Jo, a taky budu točit instruktážní film, jak se máte správně chovat na mých livestreamech, protože musím pomoct moderátorům. Jo? Budete mít natočený instruktážní film a kdo to nebude rozpakovat, kdo to nebude respektovat, tak poletí jak na mydlená kuna, hele. Čau, Jarka Broky, krásnej. Co máme dneska za den? Středu, krásnou středu. Středa, jo, tam třeba, ne, třetí? Je čtvrtej, čtvrtek, no čtvrtek. Krásný čtvrtek, přátelé. Čau, Jarka Broky. Ha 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 ha!